týden v pondělí, mám takovou akci, tak v tom týdnu se za to postíme a modlíme. A tato akce původně je udělaná jako akce setkání pastorů a vedoucích. Je to už 3. rok. Já to každý rok my to budeme každý rok dělat jednou za půl roku. Ale zatím nás Pán vede tak, a možná i do budoucna bude, že k tomu přizvaná vlastně celá církev a vždycky pastoři jsme tady tak 3-4, nebo 2, 3, no myslím, že 3 a jedno tady byli aforem, takže jsme byli 4. Vždycky víc jak 2, což ale není konečná vize. Já věřím, že Bůh chce, aby se tady setkalo víc pastorů, aby jsme pozvali třeba časem někoho, nějaký apoštoly, nějaké služebníky, kteří prostě jsou osvědčení, aby se budovali pastoři a vedoucí v tom budování církve. A já jsem dostal první slovo, které jsem dostal, tak bylo z Izajáše z 65. kapitoly, 21. verš, respektive jenom ta první část. Ale v podstatě by se na to dala i druhá část toho verše. Vystaví domy a usadí se v nich. A to má nějaký svůj kontext, tady ten text, ale mě to oslovilo v tom smyslu, i k tomuto setkání, nebo k tomu, kdo prostě v budoucnu i bude cílem toho setkání. Vystaví domy a usadí se v nich. A mě to oslovilo v tom smyslu, že někteří pravděpodobně z tohoto setkání, kteří tu jsou, tak vystaví ty domy, a teď se bavíme o té stavbě, co tam je za mnou, že vystaví domy, usadí se v nich. Prostě to trvá. Když dostavěl barák, tak já jenom chviličku jsem pomáhal taťkovi, tak ví, že to trvá prostě nějakou dobu, pokud to je nějaká skládačka rychlá, je to i práce, ale pak když to máš postavené, tak to můžeš mít teplo, jo? Pokud máš kotel a pokud máš dřevo. Někdo má problém s dřevem. A můžeš se tam chránit před deštěm. A mě to oslovilo v tom smyslu, že když jdeme do těch domácích skupinek, já to mám o domácích skupinkách, ale můžu to stáhnout i tady na ty evangelizační skupinky, že vlastně vy, kteří vybudujete ty domy, tak de facto v nich bydlíte. Když Pavlu povolal Bůh ke mně a nás povolal oba do Brundálu, nebo v podstatě jsme začali církev, tak my jsme byli 2. My jsme se modlili a scházeli v té vizi, aby byla skupinka, aby bylo vedení. A postupně jsme vybudovali dům, nebo část toho domu, ten má větší plán, větší, jako, teď mluvím o lidech, nemluvím o baráku, ve kterém v podstatě bydlíme, protože se tam scházíme v těch skupinkách, navzájem se ovlivňujeme, je tam nějaká atmosféra, je tam nějaký teplo, někdy jsou tam nějaké problémy, které se musí řešit. A já jsem dostal to slovo jako slovo zaslíbení. Toto je prostě, věřím tomu, že Bůh to udělá a že to řekl o vás, případně o těch dalších pastýřích, vybudují domy a zároveň se v nich budete usazeni v těch domech. Čili v podstatě budujete i dům pro sebe, když budujete tu skupinku. Jo? Budujete ji pro Pána, ale vlastně je to dům, který vás pak zpětně ovlivňuje. Jo? Vy v něm žijete, v něm bydlíte. To mě přišlo jako první. Potom mě oslovilo slovo z Agea ze 7. kapitoly a tam je takové slovo. Ageus je jeden z posledních proroků, jedna z posledních starého zákona. Tady vlastně je napsáno, že tady má jenom 3 kapitoly, ale tady je takové slovo. A já jsem říkal, Pane, já nechci to slovo říkat, protože minule jsme měli společné shromáždění a bylo to o radosti. A já když jsem se připravoval na to slovo, tak jsem dostal od Pána, věřím, to je na zkoumání, a dostal jsem slovo, že nad Brutálem byl i čas pláče, že je čas radosti a čas pláče, a že nad Brutálem byl i čas pláče. A já říkám, to má být o radosti, proč tam mám přinést toto slovo? Ale když věřím, že něco mi Pán dal, tak se snažím být v tom věrný,
protože věřím, když věrně vyřizujeme to, co máme, tak pak Bůh nám dává další věci. Takže jsem to vyřídil. A dneska jsem si připravil podobně. A teď jsem šel za Pavlovou a říkám, Pavli, prosím tě, modli se. To jsem teď nechtěl říct. A říkám, modli se, protože část toho slova, to první je zaslíbení, bude to dobré. Ale ta část toho slova je takové trošku napomenutí. A já jsem si včera říkal, bože, já tak budu zase jakože napomínám. A to vždycky tak není, já pozbuzuju, jo. Ale toto bylo takové slovo napomenutí. A já jsem řekl, ještě ráno jsem se modlil. Fakt to mám tak dělat, jako, fakt mám říct i to slovo. Já nechci to schladit a takhle. A teď ještě, když tady byla taková pozitivní atmosféra, takové nadšení do těch skupinek. A já si myslím, že to není pro všechny tady toto slovo. Ale možná tady sedí jeden člověk, pro kterého speciálně to je určeno. Já nevím. Já si tady různě můžu myslet, ale věřím, že to mi padlo na srdce a že mi ráno ještě potvrdil, řekni to prostě bez okolku, to řekni. Jo? A to slovo je v Ageovi a tam se říká, že toto praví Hospodin zástupu. Tento lid říká, nepřišel ještě čas, aby byl postaven Hospodinův dům. Ten lid prostě stál na místě a říkal, já ještě nebudu budovat ten Hospodinův dům. A možná se to týká i o té domácí skupince. Se to týká té domácí skupinky. Já na to nemám, nepřišel čas to budovat. A Bůh říká, pro vás je již čas, abyste bydleli ve svých obložených domech, zatímco tento dům je zcela zpustošený. A pak se tady tak pokračujte, přemýšlejte o svých cestách. A je tady to povolání a to slovo, ta 8, je vlastně o tom, co mluvil Marek. To pak pokračuje a Bůh říká, ne, vystupte do hor, přivezte dřevo a stavte dům. Oblíbím si ho a budu oslaven, pravý Hospodin. Jo, že vystupte do hor, to je to, jděte do toho světa. Vystupte do hor, přivezte dřevo, jsou ty lidé, a stavte dům, oblíbím si ho a budu oslaven. Jo? Čili to boží, prostě základní to boží poselství v tomto dnešním dní je, a v něm mnozí to děláte, já jsem rád z toho. A vážím si každého, kdo nějak buduje boží dům. Protože Bůh má tento plán. On povolal Efeským 4, 12, teď nevím prostě. Efeským ve 4. kapitole je napsáno, že povolal evangelisty, pastýře, učitele, všechny, aby připravili svaté k dílu služby, k budování. Čili je nějaká vize, kterou má Bůh, Ježíš pro ní horlí, pro svůj dům, a on ji vkládá do nás, aby my jsme měli touhu a byli zapojeni do toho budování Božího domu. My budeme své práce, své věci a to je dobré, to je součástí toho. Ale jakmile mineme, že Bůh buduje ten Boží dům a vyjedeme z toho, tak můžeme minout podstatnou část našeho života. A možná je někdo, kdo potřebuje to slovo slyšet, že je třeba jako takový Mojžíš, kterýho Bůh si chce použít, aby vyvedl hodně lidí z Egypta. A on říká, já nemůžu mluvit, a co mi řeknou, když neuvěřijou. A Bůh mu říká, tady máš znamení, podám ti Arona. Všechno mu zajistí a řekne, jdi, vyveď ten lid z Egypta. A přesto Mojžíš nakonec řekne, dobrý, ale víš co, sice jsem viděl toho hada, to je byl dobrý zázrak, jo, ten had. Prostě ještě před ním utíká, že? Ale Bůh mu řekl, chyť ho zpátky, že, za ocas. Tak musel překonat strach. No, to je jedno. Prostě přes to, co všechno viděl, tak řekl, dobrý, ale pošli někoho jiného. A možná tady je takový člověk, který si toto o sobě myslí. A pro něho je to slovo. A je to pastýř, který prostě má budovat Boží dům. A Bůh povolává pastýře, jo, z koho? Kdo půjde? A je tam ten syn na vinici a jeden říká, já půjdu. A teď mnozí z vás, i já jsem určitou biznesu, kterou myslím, že tak Pán si trošku dotkl a obnovil něco z dříveška. A všichni jsme byli v té náladě, půjdu, nebo většina z nás.
jako v tom nadšení. A ten syn na té vinici řekl jdu. A nešel. A ten druhý syn nejdřív nezareagoval, ale pak šel a udělal tu práci. A Ježíš se zeptal, kdo udělal tu práci? Ten, který řekl, že jde a nakonec z toho nic nebylo? Nebo ten, který šel? Protože to nadšení na tu vinici, že to může mít třeba i vidět. Já jsem kolikrát slyšel, my budeme chválit, každý týden budeme chodit, jo, a pomůžeme tady to. A to nadšení tam bylo, Bůh dával ty vize. Ale je někdo, kdo chce zničit Boží chrám, kdo to ochlazuje, kdo prostě vede boj proti tomu, aby se budoval Boží dům. A ten nás zasáhne, ty lidi, jako, není to vždycky tak, jako ty pozitivní příklady. Je to skutečná válka a když se podíváme na náš okres, v Bruntále bylo 80 členů sbor a padl. Bůh tam poslal pastýře, udělali si nějaké chyby a ďábel ho rozbil. Ve Vrbně byla skupinka 12 lidí. Si pamatuju, že tam před 5 lety byl návštěvy od Jeseníku, tam byla skupinka nadšení, toto, ale v podstatě se rozpadlo. Protože jde i o vytrvalost, jde o tu stavbu, ono to není, to trvá. Takže jsi ochotný počítat s tím, že na té vinici prostě někdy bolky záda, někdy ty ovádi tam prostě otravujou, kouše to a člověk má chuť. Dneska nejdu. Dneska na tu skupinu já teď nemluvím k člověku, který má nadšení a je plný síly Boží. Já mluvím někomu, kdo je jak ten Možíš, nebo jak ten syn, který váhá a říká, a Možíš byl ten nejlepší Boží pro tu sílu, pro ten úkol. On byl ten nejpokornější člověk. A on váhal. On říká, pošli někoho jiného, já nepůjdu. A přitom to byl on, skrz kterého Bůh dělal takové velké věci potom. A možná to seš ty, Bůh má ten velký plán a ty váháš a Bůh ti dnes znovu říká, jsi pastýř. A já chci, abys budoval můj dům. Tak, Izajáš 61:4. Co bylo od věků v troskách, vybudují, postaví, co bylo kdysi zpustošeno, obnoví zničená města. Bůh má představu nějakého města, sjednocené církve ve městě, fungující postup vpřed, jo? Buduje ten dům. Ďábel má představu rozbitého lidí, nechodí do církve, ty cesty k těm sídlům nejsou prošlapané ty chodníčky, jo? Lidi nechodí tou cestou do Božího domu, protože ten Boží dům je polorozpadlý a tak. A někdy můžou lidi tak si říkat, ty domy jsou také polorozpadlé, aby přišel někdo ze zahraničí, ten nám poslouží, ti, co tam mají ty velké dary, co tam mají velké uzdravení, ten, kdyby přišel, tak by tady bylo probuzení. Ale zdá se, že to tak úplně není. Že přijde nějaký člověk, i ten Reinhard Bonke, nebo ten Daniel Kolenda, kteří v Africe mají ty miliony, když přijdou sem a dělají tady evangelizaci, tak narazí na podobné duchovní prostředí a nejsou tu miliony lidí, jako 100 000, 10 000 obrácených. A i ten, jako David Hogan, který je takový pro někoho takový až kult, tak jako neslyšel jsem, jako neviděl jsem ještě tam nějak, ty lidi z těch vozičků taky nevstali, jo, neviděl, možná tam bylo víc uzdravení, ale já jsem se zatím ještě nedopíděl, jo, z těch znamení. Takže není to tak. Jsou tady, mezi náma, a možná to seš ty. A já jsem mluvil s jednou paní a řekla jsem jí, chodí, ty odmítáš ty církve, že jsou prázdné, že nemají plno moci k uzdravení, že nejsou jak David Hogan. Ale když to udělají všichni a nebudou budovat v tom, co je, tak jako co bude? To se jako změní, když každý zůstane doma. A právě jestli vidíš, že něco je polorozpadlého, tak to právě buduj, se připoj. Jo? A v písmu je napsáno, že kdo neshromažďuje, tak co dělá? Přesně tak, že rozptyluje. To znamená, toto v písmu není napsané, ale kdo nebuduje, já si myslím, že analogicky, co dělá? Boří. Haní dneska mají jedničku. Máte tam, na konci máte stejně ode mě ještě od nás, potom takový dárek. Nezapomenu. Takže my si musíme uvědomit,
že když nebuduješ, tak to není jenom jako, já jsem pasivní. Já vlastně tak jako to svoje si plním. Zajdu do církve. Jenže ty třeba máš být ten vedoucí skupinky, ten pastýř. A když nebuduješ, já chci ti říct to Boží slovo. Když nejdeš dál, byl jsi zklamaný. Někteří lidi jsou zklamaní ze služby. Já jsem volal tomu pastýřovi, co tady byl v Opavě kdysi, takový nadšený. On měl v Přerově církev, v ROFC. Já jsem jednou volal do Štemberka Peťovi, říkám, co je s ním? Já si ho pamatuju z biblické školy. A on říkal, nevím. A nějak jsem se dostal k telefonu, kontaktu, já jsem mu zavolal. A on říkal, do církve, měl tam nějakou paní sebou. Jsem slyšel v telefonu, nejdu. Prostě zraněný z toho budování. A takový byl nadšený na biblické, takový, jako si ještě pamatuje nějakou skupinku. A ďábel vytrvalé útočí. Až ty si musíš, když jdeš budovat, musíš nabrat dech. Přežiju i ta protivenství. Můžeš, šlo mu to v pohodě z toho Egypta, vytáhnout ty lidi? To šlo jak po másle, že? Ne, vůbec ne. To se furt komplikace. Furt ti lidi reptali, furt otravovali s něčím, furt něco. Si pamatuju, tady jsme dali tu hudební skupinu, zmizlo to. Jo? Včetně nástroj. Včetně nástroj. Právě. No, ano, nástroj, teď co. A člověka to zraní. A že to má pokračovat. Nebo prostě někomu se věnujete 2 roky a on se pak na vás tak dívá. Tady jsou takové chválí. Já říkám, kéž by tady byly chvály. Krásně umí hrát. Jiný umí krásně hrát. Ale chce to i tu věrnost, že je ten posvěcený život. Lidi má touhu sloužit hodně, ale v tom praktickém životě se musíme naučit některé věci. Tak, jdu dál. Ještě mám tady 2. 62.6. Izajáš 62.6. Na tvých hradbách Jeruzaléme jsem ustanovil strážce po celý den a po celou noc a nikdy nejsou sticha. Vy, kteří připomínáte Hospodina, nedopřávejte si klidu. Nedopřávejte mu klidu, dokud nepostaví Jeruzalém, dokud mu nevrátí v zemi chvalospěv. Tak je tu někdo, kdo to částečně vidí. Jsou lidi, kteří to vůbec nevidí. Nemají touhu k tomu domu. Je to sice po rozpady, ale už ztratili zájem ho budovat, nebo prostě, tady jsou někteří, kteří jsou nadšení budovat a to je dobré. Ale v církvi jsou různí lidé, někteří jsou zrovna plní a někteří potřebují to pozbuzení. A toto je zrovna pro tady ty. A nevzdávej to, Bůh má ten plán, on chce velkou církev v Bruntále, on chce postavit ten dům, on chce sjednocenou církev v Bruntále. A v tom sjednocení, tam, kde bratři bydlí svorně, tak on udělí ten život na věky. A ďábel se to samozřejmě snaží nějakým způsobem rozbít. Ale Bůh to chce dělat. Nicméně, on potřebuje ty strážce, kteří to vidí, kterým to přijde na srdce a kteří začnou to rodit na těch modlitbách, aby se to posunovalo vpřed. Ty přímluvci. A ty, když jsi vedoucí skupinky, musíš mít modlitevní život. Jinak se to vyprchá. Svědkové Jehovové a nějaké skupiny mají nějaké životy, něco budují. Ale ty, když mají nějaké nápady, myšlenky, a jak říkal Marek, to bylo, potřebuje být vedený Duchem Svatým, co je jeho nápad. Protože on chce budovat a on přesně ví, on ti to může dát. A pak, když můžeš si prostě, nemohl říct 2 roky předtím, on tam byl oheň a Bůh mu řekl, jdi a vyveď ten. A ty máš některé lidi vyvést z toho světa. Marek mi volal, že se 2 lidi obrátili skrz službu Štefana. A já jsem měl radost. Já jsem mu kdysi říkal, to teď neříkám, že je boží, ale já jsem říkal, můžu? A on říkal, no tak já nevím, tady z Peklenc, tam je ta sekta, proč je tady tolik církví a to? A pak když se měli vzít, tak já jsem měl na srdci, že mám napojit na Marka. Tak jsem mi říkal na té akci nějaké, běžte se zeptat Marka. A Marek potom udělal mi svatbu a tam, oni tam jezdí. A já si to pamatuju, že jsem si to myslel, že vlastně to řekl. A já jsem říkal, on tvrdí, že prostě je tady hodně církví. A nakonec tady založí CNN.
Jo? A bude tady ještě jedna. Ale i pokud by to bylo Boží vůli, ať je. Jo? A potřebuješ mít vizi od ní. Nic, ta modlitba, jo? Dokud nepostaví Jeruzalém. Prostě nedávíš sobě klidu, ani mu klidu. Jo? Prostě nemůžeš se spokojit s tím, že už to tak je a už to tak zůstane. A nějak to dožije. Bůh chce, abys měl o to takový zájem, o ten dům. Prostě mě to není jedno, co mám dělat. No, Bůh dneska mluví a dává vizi. Modli se a můžeš třeba mít s jedním člověkem něco. Tak. Musím končit, říkat si to zkusit do 15 a myslím, že je 20 minut, když jsem začal, 40 nebo kolik. A ukončím to 2. Samuelovou 7. 2. Samuelova 7. 2. Samuelova 7. Čili Bohu není jedno, jestli budujeme nebo nebudujeme. A vracím na začátek, než najdu 2. Samuelovu, tady tu mám. Na začátek tu otázku, co jsem poslal i těm pastýřům. Že je oprávněná otázka pro každého věřícího. Jsi součástí nějaké domácí skupinky? Nebo nemáš vést nějakou domácí skupinku? Protože je možný, že pokud tuto vizi nevnímáš, tak ji míjíš. A každý není Mojžíš. Někdy jsou lidi, oni jsou jenom Mojžíše. Takže Mojžíš měl prostě i ty velitele na 10. A ty velitele na 10 nerozpojili to moře. Ani nepřivolali křepelky. Ale byli součástí té vize. A ty, když tě povolá pod někoho, kdo tě není prostě, nemá takové velké pomazání, ale má soucit, lásku a Bůh tě tam povolává, abyste spolu rostli i do té moci, i do toho pomazání. Já neříkám, že máš ztratit tu touhu po pomazání, ale říkám, že jsou někteří, kteří tak jako odsoudí, to je mrtvé. A nebudují nakonec oni. Čím, co dělají? Boří. Kdo při své práci otálí, je bratrem z houbce. Jestliže tvoje práce je být na té vinici a ty nejsi, tak svým způsobem pomáháš nepříteli. Ani si to uvědomíš. A Bůh ti chce říct, on tě miluje. Jsem včera se srovnával, jsem prostě jak to byl ten David Hogan, tak ty jako ty zázraky, všechno toto, teď kolem dá miliony obrácených a tady člověk pracuje a je rád, že je nějaká 8 lidí, 9 lidí na skupince nebo v tom společenství za nějakou dobu a úplně nám teď zatočilo takové odsuzování. A Bůh mě ráno tak jako dával najevo, že jeho nepodmíněná, on tě miluje, i kdyby si postavil jenom jeden ten chrám. On tě bude milovat stejně, ať postavíš ten dům nebo ne. Ta láska je stejná, Bůh nepodmíněná. Ale můžeš přijít o něco důležitého ve svém životě a možná nevystavíš ten dům, ve kterém máš pak bydlet. Nevystavíš to bydlet. Jo, i ty. No a ta Samuelova končí tady teda 7. Tady ten si řekl, ten král David si řekl, hleď, já sídlím v době cedrovém a Boží schrána sídlí pod stanovou hovní. To nějak docvaklo tomu Davidovi. Řekl, já mám super dům, ale co ten Bůh? On taky hledá místo, nás. A ten prorok Natan řekl králi, udělej vše, co máš na srdci, nebo Hospodin je s tebou. Jo, udělej to. Možná někteří jste teď dostali, jak tady byl Marek, mluvil o těch vizích. Dostali jste třeba vizi opravdu z Ducha Svatého. Pan říká, je s tebou, udělej to. A potom prorok Natan ještě se modlil přesněji za Ducha Svatého, za to, jako co má být. A pak mu trošičku jinak poradil v té stavbě domu. Ten David to měl nakonec jenom připravovat. Bylo tam trošku prostě jiné vedení, než ta první obecná vize. Ale je tam taková myšlenka, že Bůh říká, což jsem někomu řekl, nějakému, proč mi nezbudujete cedrový dům? On říká, že předtím to neřekl těm lidem. Proč mi zbudujete cedrový dům? A ten Boží chrám a tak je obrazem církve. A možná Bůh tu otázku někomu pokládá teď. Proč mi nebuduješ tu skupinu?
skupinku, tu domácí skupinku. My jsme se s Pavlou modlili a nám bylo tak těžko, když jsme se modlili ten brutál. Já říkám, to je těžká modlitba. A dostali jsme takové vidění a v tom vidění jsme nesli takové trámy silné. Silné trámy. Jako jeden v podstatě, ale já jsem je tam měl takové 3. Jako, ještě nebyl ten dům postavený nějaký velký, ale trám, já jsem si pak říkal, bože, tak sice si nemůžu odpočinout, nešlo odpočinout. Furt jsme se jako modlit, promodlovat to, ten modlitevní zápas o to, a Pán nám jakoby povzbudil, že nám řekl, nesete ty trámy, budujete ty trámy. A ten trám, to může být nějaký pastor. A Pavel se přece modlí, abyste zápasí o to, abyste činili Boží vůli. Takže Bůh v tom jedná a on má to v plánu. Možná někdo z vás je prostě nějaký úplně nosný ten trám. Jo? Každý je kousek. Ale prostě, když ty se nepostavíš na to místo a nebudeš ten trám, na který můžou být ty další vrchna, tak v podstatě někdy Bůh říká, chtěl jsem něco udělat, ale nenašel jsem nikoho. Je to tam napsané, já jsem si to všiml 3krát v Bibli. A oslovil mě zrovna v tomto týdnu, že Bůh řekl, žasnu, že nikdo nezasáhne. Tam je napsané v české Bibli, žasnu. I wonder that nobody acts. Takže někdy Bůh prostě nás chce dostat tady do toho bodu, já budu budovat. A já si teď pomodlím na závěr, aby pokud Bůh ti v tom celém setkání skrz Marka, skrz toto slovo, které věřím v nějakém procentu bylo opravdu z Ducha Svatého, člověk se tam někdy může přidat, stejně vždycky, ale věřím, že by Pán to dal na srdce a přesně mi ty slova ukázal, které mám vyřídit, tak část z nich, věřím, určitě byla od Pána, tak Duch Svatý, věřím, toto mluví církvi. Jít na skupinku, začni ve svůj čas. Možná teď dostáváš povolání a třeba za půl roku do toho vstoupíš. Ale mít to v srdci. A možná seš tu mezi těmi pastory, kteří to nesou a buduj. A společně stavme ten Božímu dílu. Oče, já ti prosím za to, ať ty nám ukazuješ přesně, co jsme za trám, kde máme být, jestli máme být tady, nebo prostě o kus dál. Tady jsou ty rozpracované trámy, my si musíme nechat prostě ořezat od těch větví, to je někdy proces bolavý, aby jsme padli tam, kam patříme. Protože někdy prostě jsme jen takový, tam máme větve a nejsme schopni se stát tím živým kamenem, z nich se staví Boží dům, tady v tomto obrazu, tím živým prknem. A já tě prosím za každého, co je tady, dám ti za všechny vize, které tady padly. Modlím se za Marka, modlím se za Romana, modlím se za Pepu, modlím se za okolní pastýře, Svaťu, Aleše, Toníka, Michala Ondrucha, prostě všechny pastýře tady na té severní Moravě, aby si jim dával sílu být těmi trámy. A modlím se i za pastýře, kteří jsou na tomto místě. Ty je vidíš jako pastýře, možná jsou tady nějací evangelisti, nějací učitelé, možná je tady nějaký apoštol, to nevím, ale věřím, že jsou tady vedoucí skupinek. A ty nás dej na to místo, aby jsme opravdu vstoupili a budovali a další lidé mohli potom těžit z toho domu. A prosím tě, ať vyzbrojíš i svůj lid k tomu úkolu. Děkuji ti za Marka, že tady mohl být, děkuji ti za všechny, že jsme se mohli setkat a děkuji, že ty buduješ církev v Brutále, v Olomouci a tady na Severní Moravě a že ji zbuduješ, Pane. Já věřím tomu, že ty ji zbuduješ, že bude prostě obnovené ty stezky k sídlům pro mnoho lidí a že někteří z těch, co tady sedí, budou ti, kteří půjdou těma pěšinama, které furt jsou za růst, ale oni jdou a ta pěšina prostě je a najednou si všimne někdo jiný. A oni prošlapou tu cestu, přijdou do toho Božího domu, aby našli život a spasení. Amen. Amen.